Dovolím si vás představit staré anglické lovecké plemeno Pointer. Toto plemeno bylo používáno nejprve pro hledání a vystavování zvěře, hlavně teda pro sokolnické účely. Později se začaly tato plemeno používat i pro běžnou myslivost, to znamená psi pěkně aportují poraněnou nebo mrtvou zvěř, donášejí z vody kačeny a podobně. Velmi často toto plemeno pracovalo ve dvojici, kdy jeden pes vystavoval a druhý mu takzvaně přiznával neboli sekundoval. Toto je Fenka, bílá, se žlutými fleky. A je používaná i v sokolnictví.